Pan Odvárka je tady, je, tak se podíváme na poslední zprávy. Rozuřený muž plival v Brně po lidech, sex shop mu neuznal reklamaci. Lidi se báli, když plival, že má nějakou nakažlivou infekční chorobu, ale pak se ukázalo, že zatím stojí jenom takováhle drobnost. Bridget Zemanová s rozumem v koncích. Docela pěkný plakát. Tohle je taky dobrý, pokud to nevidíte dobře, tady koukají jenom nohy. Viděl jsem tam zlatý řetízek, osvětloval omámený muž svoji šipku do kanálu. Tady mu koukají jenom nohy. A tohle je moc hezký. Na tomto místě bylo zásluhou hasičů zbudováno a při slavnostním zahájení provozu schořelo první pelřimovské krematorium. Pozor, toto je bidet. Neslouží k vykonávání potřeby. Tady někdo dopsal, OK, za to hovno se omlouvám. Tak, to by bylo všechno.